Dobrý večer, vážení a milí posluchači, vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 16. září 2018 a za chviličku začneme, ale ještě předtím se zeptám Vladimíra. Vladimíre, ty určitě víš, co to je 3,14, veď? No, tak měl bych to vědět, ano. Ano? Taky se to označuje písmenem pí. Taky. A víš, co to je 2,15? 2,15, to nevím, co je. To je příští výsledek volební ČSSD. Aha. A to neznáš. To neznám. Tak vidíš. Ty komentované zprávy přece jenom jsou poučné. A ten výsledek odhaduje kdo? Ten výsledek odhaduje Radim Valenčík. Aha. A to je analytik a ten se vyzná. Ten se vyzná, no. První zpráva je z domácího ranku. Podíváme se na to, jak se bude novelizovat volební zákon. Původně to měly být pouze technické záležitosti. A co k tomu říct? Volební limit pro vstup do sněmovny se nesníží. To znamená, že stále bude platit 5%. Nicméně o to usilovali samozřejmě ústy Mikuláše Ferjenčíka Piráti, kteří navrhovali snížení na 4%. Nicméně tato věc nebyla zakomponovaná do novely, která teprve půjde do Senátu ke schválení. No a také lidovci ústy Marka Výborného chtěli snížit limit pro koalice na původní výši před volebními změnami z dob opoziční smlouvy. Nyní hranice činí 10, 15 a 20% podle počtu stran, které koalici tvoří. A nové limity by prý měly být raději 7, 9 a 11%. Ale toto nebylo schváleno. A nás zajímá, co bylo zakomponováno do novely. Tak. Teď se mi to tady ztratilo, ale už to bude. Do novely byl zapracován návrh ex-ministryně spravedlnosti Heleny Válkové z ANO. A sice chce, aby mohli v obecních volbách hlasovat občané ostatních zemí Evropské unie, kteří mají v České republice nejenom trvalý pobyt, ale i přechodný. Změna podle Válkové vychází z unijních pravidel, s tím máme problém. Náš právní řád nezná kategorii přechodného pobytu pro občany České republiky. A pokud toto připustíme, tuto možnost pro občany jiných zemí Evropské unie, pak podle komunistů dojde k určité míře znevýhodnění našich občanů. To prohlásil pan Grospič. A já s ním samozřejmě souhlasím. Já bych, jestli můžeš, než začneš číst dál, se k tomu vyjádřím. Dobře. Tady byla snaha o znovu zavedení přechodného pobytu. Ta instituce přechodného pobytu tady byla a byla to pro lidi, kteří třeba mají trvalý pobyt v jedné obci a trvale žijí někde jinde. Pak se zrušila a byly tady snahy o to zavedení toho přechodného pobytu a to i pro lidi, kteří se v průběhu roku minimálně, já myslím, že 3 měsíce zdržovali někde jinde. Tím pádem by si všichni lidé, kteří mají chatu a jezdí tam třeba na měsíc na dovolenou a potom během roku, by si museli vyřizovat přechodné pobyty a byl by v tom jenom další zmatek. Navíc to byl špiclovský zákon, jako všechny zákony, které se tady dělají. Takže tento zákon snad vůbec nebyl přijat, protože, jak to říkal Grospič, to pro české občany neplatí. A neznáme to. To svinstvo, které paní Válková, ta je z ANO. Ano. Tak tady vidíme, vážení. S čím přicházejí? Za koho kope ANO. Na jedné straně Babiš tvrdí, žádného migranta ani 50 sirotků, já naprosto s ním souhlasím. A na druhé straně jeho bývalá ministryně spravedlnosti Válková navrhuje toto svinstvo, aby se to dopadlo tak, jako to dopadlo třeba v Londýně s Kánem, kde to tam přijali, ještě než byl Brexit. A samozřejmě se tam přihlásili 100 000 migrantů na přechodný pobyt třeba týdne
a ovlivnili volby. Ve prospěch? Samozřejmě ve prospěch chána. No. A tady vidíme tu farizejství celého Anna. No a chán teď by velmi rád, aby se opakovalo referendum o Brexitu. Ještě. Ale vrátíme se k té novelizaci. Co ještě bylo prosazeno? Sice místo předsedou Vojtěchem Pikalem, ten prosadil, aby Piráti. Se z Pirátů, aby se místní a krajská referenda konala souběžně s volbami ve stejnou dobu i ve stejných místnostech. Výsledky referenda by pak zjišťovali volební komisaři. Podle Pirátů tím obce a kraje ušetří. Navíc by se tím mohla zvýšit účast v referendech a tím i šance na prosazení. Opět musím komentovat, uvést na pravou míru. Jedná se o již uzákoněné obecní referenda, která se třeba týkají odtržení některé části obce nebo naopak přičlenění k některé části obce k většímu celku. Tak to jsou obecní a městská referenda, která jsou samozřejmě již uzákoněna. A její nejedná se o obecné celostátní referendum, o které usiluje už řadu let SPD Tomio Okamury. Ano, jistě. Ten výsledek by byl závazný pro zastupitelstva. A dále další novinky. Vládní novelu volebních zákonů, která má zpřísnit pravidla pro práci volebních komisařů, však dolní komora přijala. Má omezit chybovost při sčítání voličských hlasů. Změny kvůli zpoždění při projednávání v dolní komoře ještě nebudou platit pro nadcházející říjnové volby do obecních zastupitelstev a senátu. Novela předpokládá, že předsedové, místopředsedové a zapisovatelé okrskových volebních komisí budou muset povinně absolvovat školení ke zpracování výsledků voleb. Za neúčast na něm má hrozit snížení odměny absentujícího komisaře o třetinu. Předseda a zapisovatel komise nyní dostávají za jedny volby kolem 2000 korun. No. Řadoví členové 1300. Vnitro počítá s navýšením odměn až o desetinu. Volební komisaři by podle návrhu o práci v komisi přišli, pokud by se její práce nezúčastnili déle než 2 hodiny. Dosavadní lhůta je 3hodinová. Sankce se nelíbí krajům a obcím. Kritiku vzbudila i zaváděná povinnost označovat členy komise jmenovkami s uvedením, kdo je nominoval. Ministerstvo vnitra tím podle předlohy reagovalo na připomínky pozorovatelů OBSE v Evropě. Novela počítá rovněž s tím, že volební lístky by měly být v budoucnu vytištěny pro sněmovní a krajské volby jen jednostranně. Oboustranné by s ohledem na počet kandidátů měly zůstat jen pro komunální volby. Vláda novelu připravila v souvislosti s problémy při loňských volbách do sněmovny, kdy Nejvyšší správní soud ve Středočeském kraji přepočítal výsledky hlasování kvůli špatně započítaným přednostním hlasům. Pro kandidáty ODS mandát nakonec získal Martin Kupka na místo Petra Bendla. Novelu, pro kterou hlasovali zástupci ANO, ČSSD a Piráti, nyní posoudí horní komora. Bez jejího souhlasu změny přijaty nebudou. Na podobě volebního zákona se musí shodnout obě komory. O tom já nepochybuji. Já se ještě vrátím k tomu referendu. Ono už dnes jsou tyto městská a obecní referenda uzákoněna tak, že jejími výsledky, pokud se tam zúčastní toho referenda zákonný počet oprávněných voličů, tak jsou závazná pro ta zastupitelstva těch měst a obcí, které se to týká. Tady to, co tady navrhovali o těch komisařích, tak Piráti prohlasovalo ANO a kdo to tam ještě byl? ČSSD samozřejmě. Piráti. Tak to navrhovali Piráti, prohlasovali to společně ano, s ANO a ČSSD. ČSSD. Koaliční strana KSČM, proto jak jsem tak vyprozoroval, nehlasovala. Co to znamená? Umíte si představit v současné morální kvalitě českého obyvatelstva, když by měli ti jednotliví komisaři jmenovky a kdo by je nominoval, čemu by asi čelili? Těm urážkám,
kdyby tam byl někdo za stranu, kterou zrovna ten, který člověk nemá rád. To je jedna věc. A druhá věc, všichni, kdo zajišťovali někdy volební komisaře, tedy dobrovolníky na tuto práci, tak ví, jak obtížné je sehnat lidi ochotné sedět tam v podstatě 2 dny od rána do večera. A to proto, že když se v sobotu sčítají ty hlasy, tak mnohdy, a já jsem to zažil kdysi na jedné vlastní kůži, sice skončilo ve 2 hodiny, se zavřeli volební místnosti, ale byly tam nějaké nesrovnalosti a my jsme odcházeli v 10 večer. To znamená stejně jako v pátek, kdy je do 10 otevřeno ty volební místnosti. Takže tady ten návrh stíží, zase hází klacky pod nohy těm dobrovolníkům, kteří chtějí těm svým stranám pomoci. A já to vidím, Soňo, jako jeden cíl. Aby ti komisaři se tam nehlásili, ti dobrovolní, tudíž se nahradí placenými úředníky nebo lidmi ze státní správy a opět se snížila občanská kontrola voleb. Protože se dělá všechno pro to, aby ty dobrovolníky, kteří k těm komisím chtějí jít, aby co nejvíce naštvali. No víš, já souhlasím s tím, že je potřeba, aby ti komisaři opravdu absolvovali školení. O tom nemluvím, to je pravda. No, to jako to si je potřeba přesně tak. A ono je to, a zvláště, když to dělají třeba poprvé, tak je to přece jenom náročné. A nesou zodpovědnost potom za celé to sčítání. Ono totiž mnoho lidí si zřejmě i v těch komisích neuvědomuje, jaká je to opravdu zodpovědná práce a chce to systém a opravdu kontroly. Já jsem si tím prošla několikrát a tak, jak jsem pozorovala, jako tak předsedkyně jako předsedkyně také a potom teda jako místo předsedkyně, která byla nemocná, takže to stejně na mě spadlo. Tak je potřeba, aby ti lidé byli opravdu řádně informovaní a aby měli možnost si to třeba pustit i několikrát. Mě by zajímalo, jestli ty Piráti vůbec vědí, že ti předsedové a místopředsedové stejně už dnes před touto novelou museli projít podrobným školením. No, to je otázka. Zřejmě asi nikdy v žádné komisi nebyli. Asi nebyli, asi to nebyli. Je další nebyli věc. Je. Těch komisařů volebních tam je celá řada ze všech, pokud se to obsadí všemi zúčastnivšími se stranami. A jestliže tam byla ta 3-hodinová přestávka, tak toho využili ti členové, vystřídali se ti členové těch komisí třeba na oběd, protože mnohdy ten stravovací objekt byl dost vzdálen. Ale je to pravda. A teď, jestli to stáhnou ze 3 hodin na 2 hodiny, tak se ti komisaři nestihnou všichni vystřídat, protože zase podle jiných zákonů mohou opustit jenom určitý počet komisařů. Přesně tak, ano. A určitý počet tam musí zůstat. To znamená, že to je zase zákon z dílny Pirátů, kteří o té legislativě nevědí vůbec nic. To je, řekl bych, že ti Piráti, ti o tom fungování státu vůbec nic nevědí. Hlavně, že se snaží prosadit teď svým předsedou Bartošem, Ivanem Bartošem, povolení legálně pěstovat 5 rostlin marihuany na osobu. Tak si umím představit, jak se toho chytnou některé vietnamské rodiny, početné, které už to dneska potají, na černo pěstovali na kšeft. Tak jestliže ta vietnamská rodina tam bude mít, dejme tomu, 10 členů, tak je to už pěkný vývar. Je to o tom, že se do sněmovny dostali lidé, kteří nikdy nebyli v politice komunální, nevědí o tom z Blanic, jak by si řekl. Tak, ano, z Blanic nevědí o politice, proto jsou taky navrhují tyto nesmysly. A bohužel, při současném složení Senátu je, kde je většina ČSSD, tak se dá předpokládat, že bude prohlasován tato nesmyslná novela
A zase se ukazuje, jak důležité budou podzimní volby do třetiny Senátu. Myslím, že v 27 volebních okrscích se budou konat, aby tam opravdu nepřišli lidé typu Pirátů, sociálních demokratů a především lidé, jako je pan Drahoš a podobní kousci, kteří by tam v tom Senátu možná místo kvalifikované práce dělali vrtule, nebo jak se tomu říká, jak točili se tam jak čamarda, aby ukázali, jak jsou na tom fyzicky dobře. A nebo by tam stahovali králíky. Další téma jsou hodně ožavé téma, jsou sirotci ze Sýrie. A my se podíváme na text se zásadními informacemi. Tak ještě na podtitulek. Sirotci ze Sýrie, slovní spojení, které v posledních dnech hýbe celou politickou scénou. Europoslankyně KDU ČSL Michaela Šojdrová přišla s nápadem, že bychom měli přijmout 50 sirotků. Když se proti tomu nápadu postavil premiér Andrej Babiš, ozval se křik o absolutní nelidskosti české společnosti, kterou nepohnou už ani osiřelé děti. Nyní se objevily informace, které staví celou kauzu do trochu jiného světla. A za tyto informace vděčíme panu Štěpánovi Kotrbovi, který jako novinář tento příspěvek, který za chvilku přečtu, tak ho medializoval. Jedná se o zprávu, kterou měla napsat paní Jitka Fialová. Já ještě předešlu, že bych řekla, že jsou to spíš Hamáčkovi siroci, ten je tak prosazuje. Takže podívejme se, o co vlastně tam šlo a jak celé kauze se dospělo. Do celé jiného světla celou kauzu staví zpráva Jitky Fialové, která zároveň odhaluje zákulisí celé kauzy. Podle ní to vzniklo tím, že Michaela Šojdrová navštívila jakýsi uprchlický tábor v Řecku, kde se skupina těchto uprchlíků nacházela. A tam lidoveckou europoslankyni napadlo, že by mohla otevřít téma jejich přijetí do České republiky. Nejprve zkoušela téma prosadit přes struktury KDU ČSL, ale jak asistentka europoslance Zdechovského prozrazuje, zahraniční komise KDU ji nepodpořila. Sama Šojdrová webu hlídacípes.org řekla, když s někým mluvím, cítím podporu, ale pořád dokola slyším, že jak je to politicky ožehavé a že to musí těžce vysvětlovat, to dává zapravdu tvrzení ze zprávy paní Fialové, že v KDU ČSL se iniciativa Šojdrové nesetkala s nadšením. Takže to europoslankyně zkusila přes Senát a jakým způsobem to proběhlo, to je známá historie. Sama paní Jitka Fialová ale vyjádřila názor, že celá kauza je dost problematická. Jde podle ní o v uvozovkách děti, které jsou sice ve věkovém rozpětí 12 až 17 let, ale většina z nich je starší než 15 let. Navíc ani neproběhly pořádné testy na věk, takže nikdo neví, kolik je těmto v uvozovkách dospívajícím ve skutečnosti. A dokonce se ani neví, jestli jsou to sirotci, pouze oni to o sobě tvrdí. Je to tak do velké míry hra na emoce, uzavírá Fialová s tím, že ji takový postup štve. No, mě také. Ještě téma věku imigrantů a pravdivosti údajů, které o sobě udávají, je od počátku imigrační krize velmi ožehavé. Byly prokázány případy, že imigranti měli hned několik identit. Když v roce 2015 Angela Merkelová otevřela hranice pro všechny imigranty ze Sýrie, začalo se za Syřany vydávat množství osob, u kterých to vzbuzovalo velké pochybnosti. Samostatnou kapitolou je pak uváděný věk imigranta. V Itálii i v dalších zemích se množí případy, kdy imigrant o sobě tvrdí, že je nezletilý, zejména před soudy, kde nezletilost pachatele znamená mnohem mírnější trest. Ovšem následně je prokázáno, že jeho věk je vyšší. Například nedávno byl v Kandelu souzen afgánský imigrant, který zavraždil 15-letou Němku. Tvrdil, že v čase vraždy mu bylo 15 let, ovšem experti později došli k názoru, že musí být minimálně 20-letý. Tento problém se řeší s mnoha migranty, kteří dorazí bez doprovodu dospělého a není možné ověřit jejich tvrzení o věku. To za prvé, Bašar Asad už několikrát prohlásil,
aby především Turecko a Spojené státy zrušili embargo pro návrat lidí, kteří by chtěli budovat znovu v Sýrii. Oni je tam nechtějí pouštět, to za prvé. Za druhé, ze Sýrie utíkali především nikoliv lidé, Syřani, vlastenci, ale lidi na druhé straně barikády, tedy na straně Islámského státu, džihadisté. A za třetí, známe mnoho případů, kdy mezi džihadisty velmi brutálně působili i takzvané šojdrové děti ve věku 13-15 let. Podřezávali hlavy zajacům a tak dále. A za čtvrté, to, co si říkala naposledy, je naprosto běžné, že všichni migranti jsou Syřané a všichni jsou narození 1.1. a všem, aspoň těm, kterým je do 25, tak se prohlašují za 15-leté. Dokonce se podle lékařských a zkoumání, kteří to poznají, tak se za 15-letého Syřana vydával Afganistánec, který mu bylo 34 let. Takže naprostý souhlas s tím, že tyto sirotky v uvozovkách nepřijímat, protože to je jako v té pohádce o jeskynkách. Jenom dva prstíčky, jenom 50 chudenků, jo, a nepak. A pak paniš, si pozvou manželky. Pak si pozvou manželky. A možná i děti. Ano, každý bude mít 57 strýců, tetiček a já nevím koho ještě, jo, depak. Žádné takovéto lidi nepřijímat. Podíváme se na další zprávu. Pravděpodobně s nesouhlasným stanoviskem vlády budou zákonodárci projednávat návrh Pirátů, který by budoucím europoslancům zakázal práci pro české úřady. Kabinet ANO a ČSSD podle podkladů pro středeční schůzi poukáže na to, že neslučitelnost funkcí by byla pro poslance Evropského parlamentu širší než pro poslance sněmovny a pro senátory. Navrhovaná úprava nastavuje bez náležitého zdůvodnění přísnější pravidlo neslučitelnosti funkcí a dopadá například i na právní vztahy založené dohodami o pracích konaných mimo pracovní poměr na výkon vědecké, pedagogické, publicistické, literární či umělecké činnosti, ale i na výhradně pomocné servisní či manuální práce. Stojí v předběžném stanovisku pro poslance, které bude kabinet schvalovat. Vladimíre, tak jenom krátce. Velice krátce. Znáte, vážení, jednoho jediného europoslance ze strany Pirátů? Ani jednoho nemají. No tak je chtějí omezit. A na druhou stranu já se domnívám, že by měl platit nějaký etický kodex a že ti lidé, ti europoslanci, by se měli tedy věnovat své práci. Ale vzpomeňme, jak blahé paměti Venca Flaška Havel vykřikoval o tom, že za komunistů byla kumulace funkcí. Umíte si představit, že on byl předseda KSČ, prezidentem a zároveň byl ještě nějakým, já nevím čím. A podívejte se dneska, jak se tam kumulují ty funkce. Svého času měl jihočeský, jihomoravský hejtman Michal Hašek 29 státem placených funkcí, za které ze státního rozpočtu dostával 3,7 milionu korun měsíčně za těch 29 funkcí placených státem. Tak to znamená, že na jednu funkci neměl ani zhruba asi 40 minut. No, a to nesměl spát, nesměl to odpočívat, vůbec nic. Takže je to všechno jenom výsměch toho, co nám tady potom hadráku slibovali a co tam říkali a co se tady děje. Takže mně se taky nelíbí, a to řeknu naprosto konkrétně, aby třeba senátor byl zároveň primátorem města. Protože jestliže se kdysi
90. letech říkalo, že práce senátora, když vznikl později, a poslance, je natolik náročná, že nemůže být refundován mzdou, jako to bylo za minulého režimu, ale musí to být profesionální politika, aby se tomu mohl. Stejně tak jako 100% se musí věnovat člověk starosta města, primátor města o to víc, a najednou to tady jde klidně skloubit. Tam se totiž nejedná o nic jiného, než o dva platy. O dva pěkně vysoké platy. A proto já bych zakazoval souběh volených funkcí. Nikoliv to, co navrhují Piráti, to je nesmysl, protože jestliže europoslanec například neboštík Míla Ransdorf publikoval tady vědecké práce, články a vědecké ty, který mu samozřejmě honorovali, proč by to nemohl dělat, ale já bych se přikláněl spíš, a to nikdo nenavrhne, přikláněl bych se spíše k tomu, aby nebyly možné sloučené dvě volené funkce placené státem. To víš, ale už jsme zase u toho problému, že kapříci se rybník nevypustí. Přesně tak. Takže podíváme se, když jsme u těch senátorů, tak se podíváme na to, co říká senátor Ivo Valenta. Hrůzné svědectví. Integrace muslimů snad není vůbec možná. Sen o multikulturalismu se rozplynul již dávno. Přesto stále je pro Evropu přijatelné uvažovat o tom, že migranti, kteří sem přicházejí, a zejména muslimové, se mohou integrovat, přijmout naše pravidla, naše kulturní zvyklosti a náš způsob života, byť si zachovají třeba svou víru. Při setkání s tímto a jinými svědectvími se však nelze vyhnout otázce, zda taková integrace je vůbec možná. Zda mezi těmito lidmi existuje významnější skupina těch, kteří jsou připraveni žít dle našich zvyklostí. Pokud se chceme vyhnout nejhoršímu, je nezbytná důslednost v tom, aby se tito lidé přizpůsobili. A pokud to odmítají, pokud vedou své děti k nenávisti, opovrhování ženami nebo jinými národnostmi, pak nemají v Evropě co dělat. Neboť pokud budeme tyto jevy tolerovat, můžeme se rozloučit nejen s naší kulturou, ale i s naší svobodou. A existují tady potom videa třeba ze školních lavic, kdy právě muslimové, když mají učitelku, tak ji naprosto odmítají. Ale Vemme si ten přípis ty učitelky rakouské z té Víně, z té čtvrti favoritem paní Wirsingová, nebo tak, jak se jmenovala. Už mi to zmizelo. Tak to tam bylo naprosto jasné. A navíc ještě jedna taková poznámka. Nedávno jsem četl, že starostka Madridu říkala, že jsou potřební migranti, protože mnohdy vykonávají práce lepší nebo líp nežli Španělé. A když novináři chtěli vědět jednoho nebo několik těch migrantů, kteří ty práce vykonávají, tak tam ukazovala jako příklad na jednoho Černocha, který tam rozvážel pizzu. A když se ti novináři šli zeptat, tak on to byl člověk, který nebyl migrant, ale byl to Američan. Černého původu. Takže paní starostka, taková podobná rašple, jako je Májová, hnusná, pochybuji, že měla děti, tak byla naprosto vedle. Jsou to pokryci. Ale zůstáváme tak trošku jednou nohou u nás a jednou v Maďarsku. Babiš se postavil za Orbána. Evropská unie je neschopná řešit migranty. Česká republika nepřijme ani jednoho. Andy Babiš v rozhovoru, který přinesli česká média, prohlásil, že Česká republika nebude přijímat ani jednoho uprchlíka. Dále sdělil, že věnuje značnou pozornost zahraniční politice na rozdíl od svých předchůdců, kteří buď spali nebo jen jezdili po světě. Informuje o tom Světová zpravodajská agentura, rozhlasová stanice Sputnik, která je součástí mediální skupiny Rusko dnes. Babiš v rozhovoru prohlásil, že jeho aktivita v rámci Evropské unie přináší kladné výsledky. Na otázku redaktora, jaké konkrétně, politik prohlásil, že během 6 měsíců se mu podařilo zrušit kvóty. Za zrušení kvót podle jeho slov bojoval hlavně on,
s maďarským premiérem Viktorem Orbánem, tedy spolu. Ve věci hlasování europoslanců ANO za zahájení vyšetřování Maďarska kvůli údajnému ohrožování evropských hodnot premiér prohlásil: chci se jasně distancovat od hlasování našich europoslankyň. Jejich názor nezdílím a určitě bych tak nehlasoval. Všechno to považuji za útoky proti skvěle fungujícímu bloku V4, který převálcoval uprchlické kvóty. Dodal, že Česko své spojence neopustí, neboť příště by na základě vylhaných zpráv mohl podobný osud potkat i Českou republiku. O svém postoji k přijímání migrantů jasně řekl: Česko nepřijme ani jednoho uprchlíka. Babiš v rozhovoru dodal, že řeší neschopnost Evropské unie systémově se postavit k migraci a návratové politice. Svůj postoj považuje za symbolický vůči neschopnosti Evropské unie řešit tento problém. A říká, když jsem byl v Berlíně u kancléřky Merkelové, tak se mě ptala, jestli bychom přece jen nevzali pár ilegálních migrantů. Odpověděl jsem, že nemůžeme vzít ani jednoho. To je symbolický postoj k neschopnosti Evropské unie problém řešit, uvedl Babiš o zákulisním jednání s Angelou Merkelovou. Česká republika se přitom nebrání vydávání pracovních víz cizincům na základě požadavků společnosti, přičemž ročně se podle slov Babiše jedná asi o 28 000 lidí. No, některé z nich můžete vidět i třeba na Václavském náměstí. Já bych řekl, že se to spíš jedná Ukrajinců, ano, je Číňanů, to pravda, ale Vietnamců a těch národností, které taky nejsou. Ukrajinci v podstatě jsou stejné kultury, jo. To jsou křesťané, ať už jsou pravoslavní, nebo jsou to křesťané a nedělají žádné problémy. Ale u Vietnamců tam ty problémy, jako v každém etniku jsou, se tam vždycky určité procento najde, co pěstují třeba marihuanu, nebo jsou členy těch vietnamských mafií, těch triád, ale většina z nich pracuje tak, že na to Češi jenom koukají, takže o těch se mě mluvil. A ti, co vidíme na tom Václavském náměstí, a tam už večer se bojí Čech opravdu jít, konec konců v pátek to tady říkal Milan Vidlák, to je Pražák, že večer by na Václavách se už bál jít, tak o těch asi Babiš nemluvil. Ale mě se zajímala Soňo jiná věc. Ne, o nich jsem mluvila já právě. Ne, Babiš řekl, ani jednoho nebudu brát, ale to mě zaujalo. Poslouchej. On furt říká, jak po ten tým to ANO šlape, že stát chce řídit jako firmu. Ve firmě hlavní šéf, když řekne někomu něco, tak je to zákon. Tak mi vysvětlí jednu věc. Jak je možné, že jeho ministr, který je tak skvělý, že po ministrovi vnitra najednou dělá ministra obrany, podepíšuje promigrační svinstva Marrakeš, Istanbul, Dublin, a to jsou promigrační záležitosti, a jeho šéf je proti tomu? Umíš si to představit? No. Já si to představit neumím, protože kdybych já byl šéf a někdo by takhle proti mému příkazu šéfovskému vystoupil, tak by letěl. Takže se obávám, že to je jenom marketingový postoj před volbami pro veřejnost, a v skutečnosti hlasovali ti europoslanci ANO tak, jak se cítí i Andrej Babiš. Víš, Vladimíre, Andrej Babiš je šéf a vede to jako firmu a na špinavou práci, která je vždycky nějaká špinavá práce, má prostě lidi. Já vám, ale ty lidi nemůžou jít proti jemu. Rozumíš? Oni ten no Metnar už šel proti tomu, co on tady říká. To, co říkáš, rozumíš? On má ty lidi na špinavou práci, on má čisté ruce, oni to udělali ostatní, a protože udělali to, tak co bylo potřeba, distancuje. Tak se distancuje, ale pořád s nima se bude kamarádi. Přesně že? Tak. No, tak je to je systém. Já jenom jsem Babiš chtěl vysvětlit, jaký je to farizej. Ano. A jak na jednu stranu, protože národ je z 90% proti migraci, a vidíme to dnes a denně, když v celé západní Evropě není jeden jediný den, aby ty migranti někoho nezabili. A to tady nechceme. A on před volbama se staví národu jako zásadní odpůrce migrace, ale zezadu
tím hlasováním dělá naprosto něco jiného. Když jsme u těch migrantů, tak Německo, konkrétně bavorská strana, si stěžovala, že přes nás přicházejí nelegální migranti do Německa. O tom se vůbec nemluvilo, až teď vylezlo, že v loňském roce to byly 3000 lidí. A teď jsme to viděli na vlastní oči. A oni to vám přes Prahu a podobně. No, já je vidím všude. My jsme to viděli, když jsme jeli od rakouských hranic, tak jsme předjížděli Flexibus, trať Rakousko-Praha, a v tom Flexibusu jsou takový zelený ty autobusy, tak tam to bylo samý černý. Tam nebyl jeden jediný bílek. No, takže Rakušení se toho rádi zbavějí, když jde pryč, tak se toho rádi zbavějí, přes nás se to úplně lehce převeze, protože my nehlídáme hranice, no a dostanou se do Německa. A jak to dopadne? Nacpou nám je sem zpátky do Česka a už tady zůstanou, protože Rakušani si je nevemou. A protože jsme teďka v Rakousku, tak se tam podíváme ve zprávě. Rakousko přišlo s radikálním návrhem. Uprchlíkům se líbit nebude. Rakouský minister vnitra Herbert Kickl navrhuje, aby oprávněnost žádostí o azyl byla přezkoumávána už na záchranářských lodí ve Středozemním moři. Vyslovil se 14. září podle agentury APA ve Vídni na společné tiskové konferenci se svým italským protějškem Matem Salvinim. Podle Kickla, který je politikem proti migrační svobodné strany Rakouska FPE, je o migranty už postaráno. To znamená, že vůbec nemusí na pevninu, řekl Kickl na okraji vídeňské konference Bezpečnost a migrace, které se ve čtvrtek zúčastnili kromě unijních ministrů vnitra také zástupci zemí západobalkánského regionu a ministři severoafrických států. Stálo by za úvahu, jak bychom mohli dál postupovat, abychom celou tuto návratovou problematiku z velké části eliminovali, prohlásil Kickl. Salvini mu dal podle agentury DPA za pravdu a dodal, že Itálie jde touto cestou už nyní. Žertem ale poznamenal, že to obnáší riziko obvinění z upírání osobní svobody. Salvini v Itálii čelí podezření z únosu, nezákonného zadržování osob a zneužití pravomoci za zadržování několika desítek migrantů na lodi Dičoty v přístavu v Katánii, protože chtěl mít nejdříve jasno o jejich přerozdělení. Salvini se vrátil k dohodě jeho země s Německem o vracení těch běženců od svých hranic, kteří už v Itálii požádali o azyl. Ve čtvrtek německý ministr vnitra Horst Seehofer k dohodě poznamenal, že už zbývá jen dořešit některé detaily. A Salvini prohlásil, že Řím od Německa očekává podporu pro změnu unijních pravidel operace Sofia, jejímž úkolem je bojovat ve Středozemním moři proti pašerákům lidí a i hledat a zachraňovat migranty v nouzi. Mise Sofia nyní čelí nejisté budoucnosti. V případě, že její lodě budou zachráněné migranty nadále automaticky posílat do Itálie, hrozí Řím uzavřením svých přístavů. Německo se už dříve domluvilo s Řeckem a Španělskem, že do těchto zemí může zrychleně vracet uprchlíky, kteří tam již požádali o azyl. V praxi se to ale týká jen nevelkého počtu osob, které Spolková republika zachytí na hranici s Rakouskem. Z Itálie je situace trochu jiná, ale i tak odtud přichází v průměru jen 3 migranti každé 2 dny. Novida. Já to naprosto nechápu. To je všechno jenom pokrytectví. Stačilo by jednou potopit ty lodi, nezachraňovat je z těch člunů u libýských břehů, nenechat je z Afriky připlouvat do Španělska, nenechat hlídat pobřeží, nenechat je přistát. A věřím tomu, že kdyby se potopilo 3-4 tyhle ty lodiky, tak by ta migrační vlna přestala. Zkrátka, všechny migranty bych naložil na lodi a udělal bych to též. Vypustil bych je tam, odkud přišli, a už bych se o ně nestaral. Protože toto je jenom pokrytectví. Oni se tady vymýšlejí nějaký, a je to velice jednoduchý, zkrátka hlídat vnější hranice a přístavy a moře a nepustit do teritoriálních vod těch států žádného migranta. Protože podle námořního práva jsou to piráti,
když neoprávněně bez povolení někdo cizí výjíždí tam jakékoliv plavidlo, tam se musí žádat do teritoriálních vod, tam se musí žádat o povolení. Jo, protože to je jakoby území toho státu. Oni se ohánějí lidskými právy, že v Libii se nezachází důstojně s těmito lidmi, takže oni si vždycky nějakou výmluvu najdou. Odkud tam přišli do Libie? No, to já jsem nezjišťovala. No právě. Většina těch subsaharské oblasti, kde žádná válka není, tak tam, kde největší počet uprchlíků teďka, tak o co tady jde? O co se tady bavíme? Je to pokrytectví a je to plánovaná tak, má to krýt. Sebevražda Evropy, posvěcená nejvyššími představiteli unijních států Evropskou komisí. Nic jiného to není. A ten, kdo se chce, jako Matteo Salvini, kdo se chce bránit, no tak ho nějaký bezvýznamný sicilský prokurátor obžaluje. Já se vůbec divím, že toho prokurátora neobžaloval hlavní prokurátor zneužití pravomoci, protože já nevím, jestli neznám jejich právní řád, ale je to směšné, co tady nějaký takový šašek dělá, zaplacený. My jsme tady na rádiu vybízeli k podepsání petice právě za Mattea Salviniho a doufám, že v tom listu Libero, kam se to posílalo, zveřejňovali i jména těch, kteří se zúčastnili té petice, tak možná, že jsme tam byli taky. Podporujeme Salviniho. Ale v další zprávě se podíváme trošičku blíž k nám, a sice do Maďarska. Migrační politiku vlády premiéra Viktora Orbána podporují 2/3 Maďarů, uvedl v sobotu deník Magyar Idoko s odvoláním na výsledky průzkumu institutu Neze Pont. Doufám, že jsem to řekl. Maďarština je hrozná řeč. Deník konstatoval, že podpora migrační politiky je silná i přesto, že Evropský parlament tento týden schválil kritickou zprávu o Maďarsku. Magyar Idoko zdůraznil, že při 3. výročí zřízení zábran na jižních hranicích Maďarska považuje 6,5 milionu Maďarů toto rozhodnutí za dobré. Přitom rozdělování migrantů na základě kvót považuje za nepřijatelné ještě více lidí. Průzkumy Ne z Pontu potvrdili, že podpora migrační politiky Orbánovy vlády se 3 roky stabilně udržuje na mimořádně vysoké úrovni. Až 86% respondentů vedlo, že si nepřeje, aby Evropská unie bez souhlasu maďarského parlamentu usídlila v Maďarsku osoby bez maďarského občanství. Opačného názoru bylo pouze 7% Maďarů. Podíl odmítajících kvóty je od referenda o této otázce v říjnu 2016 průběžně nad 80%. Tak. Těch 7% to je ona pátá kolona, která je v každém státě. To jsou ti vlastní zráci, kteří jsou zaplacení Serešovými, americkými a dalšími penězi. A unijními samozřejmě. Já bych se vůbec nedivil, kdyby Maďarsko po Británii bylo první kontinentální evropskou zemí, která by opustila Evropskou unii. A pokud by se tak stalo, tak jsem přesvědčen, že by se ten domeček zhroutil jako z karet. Protože by určitě následovali další státy, Poláci, my. Ale to bychom museli změnit vládu. Tak, teďka ještě stále zůstáváme s Orbánem a Salvinim. Brzy budeme spolu s Orbánem vládnout Evropě, říká Salvini. Podle vyjádření italského místopředsedy vlády Mattea Salviniho si dvojice silných Evropanů, Orbán and Salvini, z hrozeb současných europoslanců nic nedělá. Vědí, že na jaře příštího roku jsou nové volby a složení europarlamentu se může radikálně změnit. Místo levičáků a kosmopolitů zasednou takzvaní populisté, v tom lepším případě nacionalisté. A současní evropští nacionalisté spolu i přes přetrvávající mýty spíše spolupracují, než by si šli po krku. K tomu, co současný europarlament provedl Maďarsku, se včera
vyjednal a Salvini vyjádřil. Sankce proti maďarské vládě a lidem jsou politickým aktem, šílenstvím levicové Evropy, která není smířená s tím se změnit. Jsem přesvědčen, že za pár měsíců budeme společně s Viktorem Orbánem ovládat Evropu, dodal Salvini. No, tak samozřejmě. Co dodáš, Vladimír? Na přes rok, to je příští rok na jaře, jsou volby, jsou do Europarlamentu, jsou očekávány s těmi populistickými, extrémními, nacionalistickými, já tomu říkám vlasteneckými stranami, jsou očekávány s velkými nadějemi, ale já jsem, Soňo, skeptický. Já totiž po zkušenostech letitých vím, že pokud lidé usilují o nějakou funkci, tak se prezentují se svým lepším já. Vem si za Orálek, pamatuješ si na jeho řeči. Na jeho bouřlivé, jako opoziční poslanec. Se mi líbil, jak v poslanecké sněmovně římal proti radaru Brdům. Podívejte se, dostal se do funkce a jak to dopadlo. Podívejte se, jak římala paní Jourová, jak ji zavírali a já nevím, co ještě. A podívejte se, jak zrazuje dnes a denně Českou republiku. A když se jí novináři ptali, jak to, že nehlasuje ve prospěch České republiky, tak řekla, já musím hlasovat pro Evropskou unii. Protože mě platí. Ale no, to už neřekla samozřejmě. No, samozřejmě. Zůstáváme u Salviniho. Musíme pomoci Italům mít více dětí, ne přivést Afričany, aby nahradili děti, které nemáme. A to je velký problém v Itálii. Salvini dopálil nejstaršího evropského ministra zahraničí, když řekl, že Itálie potřebuje více dětí a ne Afričanů, kteří by nahradili děti, které nemáme. V debatě o evropské migrační krizi ve Vídni Salvini řekl, že nesouhlasí s těmi evropskými politiky, co říkají, že potřebuje migraci, protože populace v Evropě stárne. Mám zcela opačný názor, řekl. Věřím, že jsem ve vládě, abych zajistil, že naši mladí lidé mají tolik dětí, jako mívali dříve, a ne, abych do Evropy dostal to nejlepší, co nabízí v uvozovkách africká mládež. To rozčílilo Jeana Azzelborna, který Salviniho přehlušil slovy bla, bla, bla. Tento Lucemburčan, kterému je 69 let, je nejdéle sloužící ministr zahraničí v Evropské unii od roku 2004 a v minulosti si stěžoval, že protimigrační strany, které chtějí chránit křesťanství a odmítají otevřít dveře arabsky mluvícím muslimským migrantům, svojí politikou zničí Evropu. Salvini zareagoval, možná to máte v Lucembursku jinak, ale v Itálii potřebujeme, aby měli lidé více dětí. Raději, než dovážet moderní otroky, aby nahradili děti, které nemáme. Azzelborn zuřivě odpověděl, v Lucembursku, pane, jsme přivítali tisíce Italů, kteří k nám přišli pracovat jako migranti, abyste vy v Itálii měli peníze pro vaše děti. Salvini dal pak celou výměnu na svůj Twitter a komentoval to, že lucemburský městský stát nemůže jako daňový ráj dávat Itálii žádné lekce. Ten lucemburský ministr zahraničí je idiot. Protože oni ti Italové tam nechodí jako migranti. Oni tam snad žádali o azyl. Oni tam šli pracovat. A to je rozdíl. Ale řeknu to jinak. Proč nemá evropská populace tolik dětí napříč všemi státy, celá Evropa? Protože nejsou k tomu vytvořené podmínky. Protože podmínky ve všech státech se dělají právě takové, aby nemohli a aby zamezli mít evropským lidem a mladým lidem děti. Ano. Podívejte se na nedostupnost bytů. Podívejte se na to, že když mladá dáma, která se rozhodne mít dítě a má dobrou práci, tak o ní přijde a už ji potom nesehřene. Jo? A pokud chtějí mít svoje bydlení, tak se celoživotně... Celoživotně zadluží. Takže to je... Podívejte se na to, jak po 68. roce klesala porodnost, protože v Československu tehdejším lidé nevěřili, nechtěli přivést děti do státu, který je okupován ruskou armádou. Teda
té době to byla sovětská armáda, to musíme rozdělovat, oddělovat. A přišla opatření, kdy se prodloužila mateřská, zvedla se mateřská, zvedly se novomanželské půjčky, zvedly se částky odpočítatelné. A podívejte se, narodilo se velké množství takzvaných husákových dětí, které teď v nedávné době byly ke konci svého reprodukčního období, tak na poslední chvíli chtěli mít děti a proto zahltili první třídy. Ale podle informací, které mám, tak dneska už ta vlna těch husákových dětí opadá a už dneska byl požadavek do prvních tříd mnohem a mnohem nižší než třeba před 4 lety. A to je přesně vidět na tom, když se udělají pro mladé lidi podmínky, to je ad jedna, a když budou žít v bezpečném státě, kde jim a jejich dětem nebude hrozit nebezpečí, pak se ty děti rodit budou. Do nebezpečí, neprosperity, vydírání a odírání mladých lidí státem se děti rodit nebudou. Ale ty Arabové a Afričané ty děti mít budou, ale ty budou jenom parazitovat, jako to známe tady u nás s naší hnědou, tou, jak se tomu říká, nepřizpůsobovou. A oni jsou až moc přizpůsobiví, oni se až moc uměli přizpůsobit tomu, že nemusí pracovat a mají se líp než my, který pracujeme jak idioti. Podívej se, když stát místo na migranty dá peníze mladým, kteří zakládají rodinu, ale nebo prostě lidem, kteří pracují a děti mají, tak rozhodně se porodnost zvedne. Ale musí ten stát být zároveň bezpečný a to ano. V současné době v Evropě nemůžeme říct o žádném státu. No a ještě zůstáváme téma Itálie. Popularita italské vlády je na evropské poměry rekordně vysoká. Popularita koaliční vlády Itálie, složené ze strany Liga a Hnutí pěti hvězd, se 3,5 měsíce po jejím nástupu k moci zvýšila na rekordní úroveň 62%. V červnu dosahovala 57%. Vyplývá to z průzkumu, z výsledků průzkumu, které o víkendu zveřejnil deník La Repubblica. Premiér Giuseppe Conte, který je ve vládě jako nestraník, se podle průzkumu těší podpoře 61% Italů. Předseda strany Liga a ministr vnitra Matteo Salvini, který důrazně bojuje proti migraci, má přízeň 60% voličů, což je o 8 bodů více než v květnu. Předseda Hnutí pěti hvězd Luigi Di Maio zaznamenal ve stejném období nárůst popularity ze 42 na 57%, informovala o tom agentura APA. Liga, která v parlamentních volbách 4. března získala 17,4% hlasů, by tento výsledek téměř zdvojnásobila na 30,2%, pokud by se nyní konaly nové volby. Hnutí pěti hvězd naopak v průzkumu ve srovnání s volbami ztratilo 3% a dosáhlo podporu 29,4%. Takže tak to vypadá s vládou, která si myslím, že je úspěšná v Itálii. No takhle, to je vláda, která koná podle vůle lidí, která dělá to, co měla ve svém volebním programu. Ale kvůli čemu je ty lidi volej, protože si volí svý zástupce, oni ti lidi chtějí, aby ta vláda konala to, co chtějí lidi. A ty lidi nechtějí se nechat zničit migranty. Takže když to ta italská vláda dělá, a to ještě já mám dost výhrady ke Contemu, tak premiérovi, tak bych tam radši rád viděl Salviniho. Tak to se to obrazí. A podívejme se, jak to chodí. Například, my jsme tady byli, já tě teď přeruším, ty vidíš Rakousko, ale já mám velice, my jsme tady, já jsem tady nedávno říkal, že se ti protimigrační státy množí, že třeba v Srbsku, ne, ve Slovinsku, že zvítězil protimigrační ta strana, kterou vedl Čenčič. A podívejme se, ono to je na jednoho úplně jinak. Vytvořila se tam vláda. Čenčič, protimigrační silný politik, byl odstaven
A premiér, teď si nepamatuju to jméno, loajální vůči Evropské unii, už odsoudil Maďarsko a je loajální vůči Evropské unii. Celou V4. I Česko. A samozřejmě, celou V4 i nás, ale něco naprosto jiného tvrdil v předvolební kampani a něco naprosto jiného teď prosazuje jakoby, jako premiér Slovinska. Já vím, Slovinců je necelé 3 miliony, je to prdítko. Ale vypovídá to o tom, jak někteří politici říkají, slibem nezarmoutíš a dělají si to úplně jinak. Vys Tsipras, Alexis Tsipras v Řecku. To byl Úsvit, zlatý Úsvit, nadějné. A Tsipras je teďka tak poslušný, až to bolí u srdce. Ano, stal se z něj poskok globalistů. Poskok globalistů, přesně. Kde tak. Pak to samé sněhy. Se stalo z Slovinska a Slovinci už po tomto vyjádření začali protestovat. Je jim to ale málo platné. Podíváme se Bavorska. Bavorsko se chystá na politický otřes Seehoferovi. Jde o přežití. Do říjnových voleb v Bavorsku zbývá měsíc a vládnoucím konzervativcům přibývají vrásky. Hegemon bavorské politiky se totiž v průzkumech propadl na historické minimum a vypadá to, že si po volbách bude muset hledat koaličního partnera. To je něco, na co CSU není zvyklá. Během příštích 4 týdnů potřebujeme sebedůvěru, nikoli strach, jednotu, ne hašteření, odhodlání, ne lhostejnost. Pozbuzoval tuto sobotu na sjezdu Křesťansko-sociální unie stranický šéf a spolkový ministr vnitra Horst Seehofer. Voličům vzkázal, že když CSU v říjnových volbách od nich znovu dostane důvěru, bude mít Německo v dohledné době účinná pravidla pro regulaci migrace. Kdo se kvůli svému politickému přesvědčení nebo náboženskému vyznání musí obávat o zdraví nebo život, ten si zaslouží ochranu a dostane ji i u nás. Řekl delegátům šéf CSU, u koho takové důvody nejsou, ten se musí vrátit zpátky do své domovské země. Volby, to teda zdůraznil dokonce, volby do bavorského Landtagu, podpora CSU v posledních průzkumech klesla na 35%. Tak nízkou podporu neměla od roku 1998 a pokud by se tato čísla za měsíc potvrdila, bude to pro ně nejhorší výsledek od roku 1950. V posledních volbách získala 47,7%, takže mohla opět vládnout sama. Jak tomu ostatně bylo po většinu poválečné historie největší německé spolkové země? Pokud se potvrdí průzkumy a CSU se bude pohybovat mezi 35% až 40%, tak bych řekla, že by to bylo politické zemětřesení, je přesvědčena politoložka Uršula Mínchová. CSU ohrožuje především nástup Alternativy pro Německo, která dosud v bavorském parlamentu chyběla, ale nyní v průzkumech získává kolem 11%. Bavorští politici se AfD v posledních měsících snažili sebrat vítr z plachet, podstatně přitvrdili v protimigrační rétorice, což během léta vyvolalo hlubokou krizi v německé koalici. A Seehofer koaliční partnery dráždí dál po nepokojích v Chemnicu třeba tím, že migraci označil za matku všech problémů a postavil se za šéfa civilní kontrarozvědky, který zpochybnil nahrávky útoků na cizince a navíc čelí podezření, že udržuje příliš těsné styky z politiky AfD. Tak, Vladimír, je to část toho, ale myslím to podstatné. Musíme říci, že slibuje, že zatlačí na Angelu Merkelovou ze sesterské CDU, aby změnila svou otevřenou migrační politiku. Ale je to stále to samé. Něco řekneme, jsme za to kritizováni a pak to dělají všichni, míní Seehofer. No, míní. Já si neustále, když si to četla, připomínal slova, co nám zavolal, nebo napsal mi je, náš posluchač z Německa, který mi psal, nevěřte Seehoferovi ani slovo. Z Berlína, oni žijí v Berlíně. Ano. Ten vždycky jinak mluví a jinak koná. Takže já Seehoferovi naprosto nevěřím.
protože kdyby byl tak čestný a tak zásadový, tak by nemohl souhlasit jít do koalice s Angelou Merkelovou. A jsou tam. Takže to jsou jenom, podobně jako u nás Andrej Babiš, předvolební tanečky a slibem nezarmoutíš. Ano, také si to tak myslím, protože bude slibovat cokoliv, bojí se toho, že spousta lidí přijde a bude volit AFD a to je pro ně obrovská hrozba. A doufám, že se Němci probudí. A ještě se podíváme do Francie, která zvažuje vyzbrojení všech strážníků v celé zemi. No, vydan. To je té novinka. Kvůli terorismu a rostoucímu násilí ze strany různých mladíků parlamentní komise ve Francii zvažuje, že povolí strážníkům ve všech okresech i na těch nejmenších vesnicích nosit zbraň. Tato obecní policie je prý přetížená a ministerstvo vnitra jí chce ulevit. Řešením je její kompletní vyzbrojení, což v současnosti není standard. Komise dala dohromady více než 70 doporučení, které má policii pomoci a jedním z nich je vyzbrojení strážníků, kteří se ve svých specifických lokalitách zodpovídají tamní radnici a mají chránit veřejné bezpečí. Doporučení strážníky vyzbrojovat odporuje současným francouzským zákonům, kdy ti mohou zbraně nosit jen tehdy, když o to požádá konkrétní radnice. Je třeba říci, že toto doporučení nespadlo z nebe. Pamatujete na útok na redakci Charlie Hebdo? Islámští teroristé tehdy stříleli po neozbrojených policistech. Policejní odbory tehdy požadovaly více zbraní a zbraně těžkého kalibru, stejně jako neprůstřelné vesty a další ochranu a trénink a také více právních nástrojů. Od října 2013 do března 2018 došlo ve Francii k 78 teroristickým útokům. Tak to je na závěr zprávy. Já bych jenom dodal jednu věc. Naprosto souhlasím s požadavky francouzských policajtů, aby byli vyzbrojeni i těžkými nebo těžšími zbraněmi, ale oni by museli dostat v prvé řadě jinou věc. A to je povolení střílet. Protože oni můžou mít zbraně, a když nebudou se smět bránit, když nebudou proti těm migrantům, kteří ty zbraně, když chtějí, tak si je seženou, pokud nebudou smět zasahovat se vší rozhodností a tvrdostí, tedy střílením, no tak jim ty zbraně budou na dvě věci. O používání zbraní nebylo v této zprávě absolutně nic. Přesně raději. A to je přesně ono. Tady se všechno dělá jenom jako. Francouzští policisté nesmí být ozbrojení. Ty němečtí se smějí být ozbrojení, ale nesmějí proti imigrantům střílet, takže jsme viděli, jak v Berlíně utíkali, jak o život. Ty němečtí těžkouděnci ve Francii utíkají před nimi. Pokud nebudou policisté do těch lidí smět střílet, tak tam klid nebude. Protože černoši, ti Afričané a Arabové se bojí pouze a jenom síly. A protože jsou to většinou muslimové, tak ti veškerý takový střícný postoj vůči nim považují za slabost a protože to těm káfirům ubohoučkým nařídil Allah. Je to nesmysl. Je to nesmysl. Já jsem nedávno četl od jednoho filozofa, že sebevraždě Evropy už lze zabránit pouze potoky krve při ozbrojených střetech. Že to francouzský filozof nějaký, jméno si nepamatuju. Vyhlídky nejsou nadějné. Tady u nás bychom se tomu mohli ubránit, ale museli bychom dělat daleko jinou tvrdší politiku vůči těm migrantům. A to i z řad naší policie, a to jak městské, tak státní, protože mě by strašně moc zajímalo, kolikrát ty bandy těch černochů, kteří tam do ní části Václaváku operují, tak kolik z nich bylo lustrováno, perlustrováno, tedy zjišťováno. Protože ty tam jsou a to nejsou žádní studenti, žádní turisti, to jsou migranti.
kteří sem přišli na černo a nějak se živějí, většinou prodejem drog a tak dále. Do paroma práce, proč je ta policie nekontroluje a proč je nezavírá, když se jdou tady na černo, když to odporuje našim zákonům. A ty řeči, já řekl bych, ty keci některých těch pirátských politiků a dalších z KDU, ČSL a TOPku. Vladimíre, to... není politická objednávka. Tak, to je přesně jak v té Francii. Není tady politická objednávka, aby česká policie konala tak, jak jí to nařizuje zákon. Bohužel. No, doufejme, že toho Bůh dá nebude, aby český policajt před migranty utíkal. Kéž by to tak bylo. Já jsem přesvědčen o tom, Soni, že všichni ti němečtí, francouzští a další policajti, že by si s těmi migranty uměli poradit a strašně rádi by to udělali. Ale že nemůžou. A no, bylo to vidět... Nasvědčuje tomu všechno. Bylo to vidět krásně, to se mi líbilo. Já na tvoje doporučení jsem se na to podíval taky, jak ti saští policisté, těžkoděnci, když šel pokojný průvod proti migrantům, migraci proti násilí a proti násilí a nenávisti, tak oni sundali helmy a připojili se k ním. Chtěl bych vidět, jestli by to udělali naši policisté. Na druhou stranu, takovýhle průvod, masivní, jako bylo v tom Chemnicu, tak tady jsme zažili naposledy v 17. listopadu 2015. Nevíš, co tam je k obědu v Chemnicu? To určitě nebude knedlo vepřozelo. A jinak před těmi saskými policisty smekám klobouk, který přilbu. Přesně tak. Takže to bylo... A to je další věc. Německé školy, školky přestali vařit vepřové. Tak oni tam mají třeba dvě děti, muslimské ve třídě, dělají tam bordel, jako kdyby jich tam bylo 20. A 18 dětí německých, které to mají rádi, tak to nedostanou. To je vítězství muslimů. A je to prohra křesťanských států v Evropě. Já bych to nedovolil, já bych jim... Tak když nechceš vepřový, tak to nejes. Nezdá se ti, že je to urážení citů křesťanů? No je, ale to je v pořádku. Když se podívej na tu hru debilní v tom Brně, když to byla jasný výsměch a urážka křesťanů. No. Nebudeme se rozčilovat, vážení posluchači. A končíme. A ještě na závěr vás pozvu na článek Petra Žantovského, který jsem načetla, který je o cenzuře a také o Radimu Valenčíkovi, našemu stálému hostovi. Zmínili. No a ještě taková anonce na zítřek. Zítra u nás vystoupí Monika Piloni a doufám, že to bude opět pořad zajímavý s posledními novinkami toho, co se děje v Itálii, ale i toho, co tady Monika Piloni zažila v Čechách. Nebo v Česku. V České republice. Tak. Abychom neuráželi Moravany a Slezany. Jak nám to neustále je to. A ještě jedna věc. Jak se obáváte, vážení posluchači, když zvýším vás, že jsem rozčilený? Nejsem rozčilený. To jen zdůrazňuji. Ale abych se rozčiloval, to ne. To ne. A jak je tady ta politika pitomá, to nám připomene Jarek Nohavica, jak byla pitomá za minulého režimu. Nihil novum sub sole. Dobrou noc. Dobrou noc.